Třetí místo Darek Čepička, druhý Michal Roll a vítězem se stal Lukáš Keller. Gratulujeme, toto jsou nejúspěšnější v třídě E1 H nad 2 litry. Prosím vás pěkně, neodcházejte, chlapci, dostaňte tam, kde jste. Povyhlal jsem Českou trofej absolutně. Na třetím místě Pavel Líraz, na druhém Josef Žák a na prvom Lukáš Keller. Gratulujeme, toto je česká trofej, absolutně. Dnešního